Dneska jsem vyzval svého editora JBho na zápas ve FIFA o 10 000 korun. Nebudu lhát, takový peníze by se mi hodili, takže jdu do toho. Kamaráde, má to ale jeden háček. Za každý gol si roztočíme kolo úkolů a budeme mít vždy na výběr. Buď splníme úkol a nemusíme přihazovat žádné peníze, a nebo úkol odmítneme, ale pak musíme zaplatit 2000 korun navíc, které si vítěz na konci vezme. Celkově tedy dnes můžeme teoreticky hrát i o mnohem více než 10 000 korun. No kámo, tak to se budu fakt snažit, jinak přijdu o všechno, co mám. Nejdřív musíme určit, za jaké kluby budeme hrát, a máme tady dvě kola. Na jednom jsou ty nejlepší fotbalové kluby a na tom druhém jsou naopak ty nejhorší. No a o tom, kdo si zatočí na jakém kole, rozhodne rychlý penaltový rozstřel, který si teď dáme. A koho si bereš na penalty? Kamaráde, já si beru City, protože je to můj nejoblíbenější tým. Je tady to vidět, dnes. Je a koho to si vidět. Bereš ty? Kámo, já jdu za svoji milovanou Barcelonu. Tak kamaráde, jdu první penaltu, a ne, že budeš podvádět a dívat se mi na ovladač, ty vole. Ne, kámo, Haaland, to ne, jedna nula. Ale počkej, já tě vyrovnám, ne, já tě vyrovnám, Lewandowski. Teď hrajeme jenom o to, kdo půjde za jaký tým, abych tě i s tím špatným stejně porazil. Lewandowski, pohoda 1-1. Ty vole, kámo, už jsem si myslel, že to tam fakt střelíš do toho středu. Ne, Gindo, a kamaráde, to je Barcelona, to je můj hráč vlastně, takový ex, a podívej, pravá, to je škoda. Teď ale kapitán Rafinha může vyrovnat, a pojď, Rafinha, středy lopíčky. Panenka, a Ederson, cože? Ederson na penaltu, kamo to má? Do prdele. Co? Ne. Co? Jajajaj. A JB bude za špatný tým, a to znamená, že peníze budou moje, Alši, peníze budou moje. Okay, teď tě chytím, ty vole, teď je to, pozor. S rukou za hlavou. S rukou za hlavou, ano. Do prdele, nevadí kámo, nevadí, teď tě mám naštvenýho jako knihu, bratře. Jako čítanku, ty vole, podívej se, Bernardo Silva, bratře, pravá jako nic, ale chyť to. Ano. Kámo, ten můj golman je úplně k ničemu. Neplakej. Podívej se, už kopu, kámo, soustřeď se radši, jo, levá dolní, bratře, čau, nazdar, se tam skládá Ederson dva týdny, vole. Pozor, a 3-3, no tak je to zatím napínavý, ty penalty. No to jo, a teď? Kamo, ano. Ty vole, nechytatelná. Vůbec nedokážeš to vychytat, kámo, já jsem prostě ministr penalt. Ta byla neskutečná, musím říct, ale Pedri. No a teď končíš, kámo, čus. Středy, bratře. A pokračujeme, 4-4. Kamo, tenhle rozstřel bude delší než ten zápas, podle mě to vypadá. To je dost možný. Savinho. Kámo, já jsem to kopl tam, kam skákal. Fakt, takže hra ti pomohla, takže to nevadí. Casado, bratře, dá pravou dolní, říkám ti to dopředu. Tak, tady to máš. Peníze budou moje, dneska se na ně těším, kámo, jak si koupil něco na sebe. Vypadám jak vandrák a tam jsem skákal! Co to je? Zase brečí brosky, ty vole. Pozor. Ano! To si děláš, ano. Prdel! A peníze si beru předem. Děkujeme. Kámo, ne, ty vole, zatím si jsi nevyhrál, takže hezky vrať. Teď se teprve rozhodne, kdo bude za koho hrát, a mě čeká to špatný kolo. GG. Na druhou stranu mě čeká to dobrý, a jsou tady kluby třeba jako Barcelona, Manchester City, Premier League, co to je, ty vole? No. Jsou tady ikony, že bych si zahrál třeba za Ronaldinha nebo za Ronalda brazilskýho. To bych ti nepřál, kámo, doufám, že dostaneš to nejhorší, co tady je. A kámo, ne. Ano. Ty vole, on bude hrát za své City. Kámo, to je zaplacení normálně, on hraje za City už podruhé, ještě má jejich dres. To snad není možný. Tohle je naopak moje kolo, a kámo, vidím tady mírnou nevýhodu. Kde je Manchester City, kde je Real Madrid a kde je Barcelona? Vidím tady jenom Inter Miami a nebo plesnivej Tottenham. S nima bych proti Manchesteru City neměl vůbec žádnou šanci. A kámo, dostal jsem kebaby z Galatasaraye. Jako nevím, kdy jsi měl naposledy kebab, já docela dávno, ale dneska si asi jeden nabídneš, protože tady nemám absolutně žádnou naději na výhru, bych řekl. Peníze jsou moje. Peníze ti posouvám. Ale počkat. Ještě možná ne. Já mám totiž ve svém týmu třeba Viktora Osimhena, který má hodnocení 87. Jako OK, u tebe vidím Haalanda a De Bruyne, to je trošku jiná liga, ale Osimhen podle mě bude zlobit. Kámo, já si stejně věřím, protože jako já mám Manchester City, ty máš za strany Galatasaray, a doufám, že dostaneš hodně gólů, abys mi přidal hodně peněz do mýho banku. No, budu trošku outsider, ale snad to nějak zvládnu. Osimhen mi musí pomoct a hlavně obránit první útok. JB už tady něco rozjíždí, ale prosím tě, kámo, vůbec mě tady neskoušej, a Ziyech, ne, kámo, ty Galatasaray, to budou hrozný kebaby. A kámo, podívej se na mě, ty vole, teďka ti tady dám kolíček hnedka. Dobře, Sanchez, nic. Ne, tohle to není, kamaráde, Real Madrid. Braň to, braň ho ještě.
Ne, Kama se úplně s botlakem hnedka, dobře, dobře. To je faul. Ne, co? No, ano. Cože? A teď se podívej, kámo, dostaneš nejlepší gól na světě. Do klidu, já si beru peníze, kámo. Já si je takhle zabalím, okay. Vůbec nic. Vůbec okay. Nic, super v klidu. Ty klidu. Kalma, kalma, kalmička. Jaybirds, to je kůň, chci říct, boreček. What? Kamaráde, ale pozor na můj vysoký pressing, ty vole. Nic, že... prosím tě, podívej se, Osimhen už nabíhá za obranu a tohle je balon pro Osimhena. Ano, Viktor, kam já jsem se nedostal za půlku zatím, no, tohle nevypadá dobře, abych nedostal první gol. Foden úplně sám na bránu! Ano! A naschledanou! Kámo, tak... Gridičko! Ne! Ano. Nedívám se. Ano. Ne, nevidím ho. Nic. Kámo, tak to ne. Hochu, dostal jsem se pokoupáno. Teď mám tedy dvě možnosti. Buď to splním úkol, který padne tady na tom kole, a nebo musím přihodit 2000 do banku, který pak schrábne vítěz. Hoši, dvojku zatím nechávám a roztáčíme to kolo. Třeba tam bude něco, co budu ochotnej splnit. Čáci velkého panáka. Jdeme na to, Hochu. Ano. 11:15. Už jsem si ho načepoval, hoši, a rád bych řekl, že já alkohol vůbec nepiju, takže podívejte se, jak je to plný a tohle bude bolet. Mě alkohol nechutná, nepiju ho a doporučuju to i vám, ale bohužel challenge je challenge a 2000 ti dávat nebudu, kámo, nebudu nic, takže jdeme na to. Na zdraví, kámo, popřeješ mi? Prosím! Na zdraví, chlape. Užívej si to, já jsem jako tady krásně v pohodičce. Byl to zapil dalším alkoholem, děkuji. Kámo, víš, jakou příkuť má tahle vodka? Mango. Mango. No kámo, tohle nebylo ideální, ale teď srovnám na 1-1, protože 10 000 chci vyhrát já. Tady se aspoň... Tady je zkusíček, zjech, nikam nejde. Okamžitě, kámo, žlutá kartička. A je to tady pro Bernarda, hochu, takhle to nepůjde, vole, co si myslíš? Musíme si ale konečně vypracovat první gólovou šanci, tohle je Osimhen! Ježiši Kristo! Kámo, no tak jako nauč se střílet, ty vole. Ty vole, kam to poslal, ten balon je za stadionem. Je na Guardiolu, jak je nasranej z toho, ty vole. Toho to urazilo, ta střela vyloženě. Ano! Výborná přihrávka, JB, výborně! A tohle je gridíčko pro Jaybirdse! Nech to! Tady to máš, vole! Nech to! Peníze budou pro mě nakonec! Hovno! Yes! Buď to teďka splním úkol, anebo dám do banku 2000. A kamaráde, vzhledem k tomu, že vyhraju já, tak bych tam klidně jako dal ty 2000. Nevadilo by mi to. Každopádně se pojďme podívat, co mi padne a udělat 20 nožiček na první pokus. Ale okay. Počkej, pokud to nedáš, tak musíš přidat 4000. Cože? Jo. Takže tady pozor, musíš teda na první pokus, věříš? Jdeš do toho? Jo, věřím si, s mixakomíčem to dám. Takže JB jde na to, má tady ready speciální mixakomíč a musí s ním dát 20 nožiček. Kámo, fakt se mi nechce platit 4000, takže musím to dát, ty vole. Podle mě to absolutně nedá, hoši, a 4000 půjdou pak ke mně, protože já vyhraju. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, aaaaaa! 17, kámo! Ty vole! Ale já nemám 4000! No kamaráde, bohužel jsem to nezvládnul. Takže přidávám 4000 do našeho banku a... A kolik tam celkově je? Už 14 000! Ty vole, to je docela hodně, hoši. Za to bych si nakoupil hodně věcí. Třeba vůbec nevím co. Každopádně já tě tady vypresuju totálně a získám si míč zpátky, kámo, a... Jako co se tady snažíš ty vole udělat teďka momentálně? Se hele Mertens a powershot z dálky! Ohoho! Ederson, chytej ty vole, měl problémy, a víš co? Nějakej ty vole. Podívej se, skipni to, já chci rozehrát rychle ten roh, kámo, podívej se hele, načepuj to tam, a nůžky! Ježíš, kam to letí ten balón? To ne, ale asi ne! Ano, pod sebe, hraj! Co se děje, gol, dej to! Co to bylo? Penalta! Aha. Já myslím, že je penalta. No, taky ty už jsem se lekl, hoši. Ne. Penalta! Teď už to penalta je, hoši. Za co? Já nevím. Ty vole. Co? Čekám, to nemá ruka, ty vole. Ano. Výborná penalta. Takhle se mi to líbí. Hej.
Ty peníze pro mě! No, peníze pro něho, ale ty vole, celý to dal do téhle z té videohry, ty vole. Pro rozhodčího, no, trošku jsem mu dal 2 litr. Naštěstí jsem, kámo, vyhrál na penalty, takže tě teďka vychytám, kámo. No, tam jsem tě nechal a teď ti tam napálím, podívej se, pravá dolní! Skákal, a víš kámo. Co? Víš co, kámo? Saltíčko pro Jaybrce! Let's go! A peníze už pomalinku mířej do mojí kapsičky, protože co? Protože vedu 2-1 a tebe čeká další úkol, a nebo přidáváš zase 2 litříček. Kámo, už jsem přidal 4000 a další 2000 by mě fakt bolely, takže jako jdeme se podívat na to, co mi tady padne, a jsem zvědavej. Hrát dokonce zápasu v trenkách, cože? Tak co, slíkneš se nebo dáváš 2? Kamaráde, ani náhodou, nikdo mě neuvidí v trenkách, kámo. Brosky se stydí za svého fanfulína, no nic, takže je tam kolik? 16 tisíc, což je to začíná být docela hodně, neříkám nic. A já jsem nic. O 6 tisíc chudší, no. No, jakoby zatím jo, ale můžeš je vyhrát zpátky, že, no, když vyhraješ. Ne, golman, ty vůbec nevíš, kámo, pořád prohráváš. Co děláte, Osimhen? No, a Kevin De Bruyne, počkej. No. Ano, a teďka tady je Foden. Golman. Phil Foden. Ještě Haaland. Yes, let's go. Kámo, to si děláš srandu, jak jsem nedostal ten obránce, ty vole. Děláš za oslavu. Aha, tak to je jiná. No nic. Mladí do hajzlu. Už to znáte, borci. Buď půjde 2 z mojí peněženky k nám do banku, a nebo musím splnit úkol. Ale už tady zbývají docela brutální úkoly. Jako například strčit hlavu do záchodu. Kdo to vybíral? Kámo, co to je, ty vole? No tak to ne, tak tohle ne. Sorry, ale kámo, strkat hlavu do záchodu fakt nebudu. Nevím, jestli jste si mysleli, že jo. Ale fakt ne. Takže 2 do banku. A je tady už celkově 18 000 korun. Kámo, za chvilku už si za to budete moct koupit i novej iPhone. Je na čase tě trošičku pomotat. Konec první půle. A podívej se, točka zje, kámo, nazdar bazar, vole. Takhle zasekneme sombrero flick. A ještě jde sám, zjech, zasekávačky, zjech na Osimhena. O, tak ne, Boris, Osimhen, vyšel! Ano, Ederson konečně to vychytal. Kámo, ten Osimhen je úplně k ničemu. První poločas je tedy u konce. Zatím je skóre 2-2 a hrajeme i nadále o 18 000 korun, ale pravděpodobně se ten bank ještě bude zvyšovat ve druhý půli. Navyšovat se sice bude, ale jedině stojí kapsy, protože já už gol žádnej nedostanu, kámo, dívej. Pevná obrana, pevná záloha a pevný útok. Pozděk, technická střela, ale co to je za žbabuňku, ty vole? Stříliš, nauč se střílet, ty vole, nejdřív a pak hraj proti mě, děkujeme, nashledanou, ahoj. Za to já, kamaráde, když se na mě podíváš, tak my jdeme dopředu teďka a Foden, dívej, kámo, Phil Foden. Tohle nevypadá dobře, hraj, bráníme, výborně. Co je? Ruka. Ne. Penalta. Ne. Kámo, jak těsně zavápnem, v klidu, já jdu zatím na Instagram poskrolovat a dát follow sám sobě, teda co? Aha. Ne, dejte follow mix, jakoby, tohle gol nebude. Ty hraj rychle. Ne, ano, já bych nedostal do zonašky. To ne. Ruben Dias mi nemůže dát gol. Ne. Pryč. Přežili jsme. Ano, a jedeme, podívej se, Ziyech, teď to má na levačku. Ziyechova levačka, to bylo o dost lepší. Ne. To bylo už o dost lepší. A Gridičko, Gridičko pro JBho, to byla nádherná branka, ale musíš uznat. Nebyla. Kámo, uznej to, byl hezký gol. Neuznám nic, kámo. Hoši, dislike pro JBho do komentářů, vidíte, jak brečí? Nejlepší gol dnešního videa, on to neuzná, to je tragédie. No takže zase opět, mám na výběr buď to 2000, anebo úkol, kámo. A jako, už se mi nechcou dávat ty peníze a, okej, okay, tak jo. Tak. Ne, dobrý, nech si to, já jsem v pohodě. To je škoda, kam mám hezký chodidýlko, ale fakt to nechci zvážit, dívej se. Ne. Aktuálně tedy hrajeme už o 20 000 korun, což je brutální střelička, a za to už si koupíš třeba nějaký iPhoneček, který to by se mi hodil, nebo třeba notebook bych si zakoupil, anebo nějakou dovolenou, takže já potřebuji vyhrát a vedu 3-2 a navíc mám balón, a víš co, kámo? V klidu, co je? Nemáš balón? Kamu, problémy? Kamo, miluju tě, to je super, vole. A počkej, já ti dám gól, ale podívej se. Kde je Bars, nebo kdo to je? A po Jacobs, boom! Ty kraso, kámo, to byl levej obránce, jsem poslal za raketu, ale ještě mám míč, kámo. Hovno. Rohy. Máme, v klidu, do klidu. A podívej se na Osimhena. Osimhen, nůžky! Oh.
Tam jsi pod tlakem, ale. Vzhledem k tomu, že jsem takhle pod tlakem, tak vystřídám, kámo, a dám si tam třeba Savíňa místo Doku, a protože Doku a jsme nikdo neviděli, ten kámo, jako totálně ghostnul. Ten byl k ničemu, dej tam Carsona. Dám tam Carsona do brány, protože Ederson jako dostal 3 góly, Carson nedostane už žádnej, kámo. Bíbkovi je, kámo, doslova 50, podle mě v životě nechytal a dívej, už tam nabíhá. Ve dědek, ty vole, no nic. No kámo, ne, 89. minuta a zase penalta za ruku, která vůbec nebyla. Kámo, my jsme měli ty ruce vypnout. Vzhledem k tomu, jak to bylo nespravedlivý poprvé, tak mně se tohle poměrně líbí, kámo, a jakoby... Podívejme musíš se. Proměnit, musíš proměnit, ale já tě mám naštvenýho, kámo, já tě mám naštvenýho, tohle je jasná levá! Ne! Kámo, on mi dá planenku v 89. minutě! Očička, očička. To není možný, hoši, Jay Birds vyrovnal v posledních vteřinách, to snad ne, už jsem si myslel, že peníze jsou moje. Na našem kole už tak zbývají pouze 4 úkoly, hoši, nepočítal jsem s tím, že to bude zas takováhle přestřelka, myslel jsem si, že Jay Birds se porazím třeba 5-0, 4-0. Cože? Ale bohužel to nevyšlo, takže buď 2000 nebo splním úkol a to bude... Koupit druhému 12 000 FC pointů? Ne, to se mi vůbec nevyplatí, hoši, 12 000 FC pointů stojí 2500 korun, takže já radši přidám těhle 2000, který můžu ještě vyhrát a taky, že je vyhraju, to uvidíš, nedostaneš nic. Kamaráde, já si koupím za tuhle tu výhru všechny pointy, co jdou ve FIFA koupit. Ne, vůbec to nekupujte, hoši, a ty taky ne. Rozhodnout se tenhle zápas, ale bude muset až v prodloužení, bohužel. Zatím je to 3-3, ale kámo, já si jdu pro výhru, žádnej tady Savíňo, podívej se, jak ho mám naštvenýho! Ajajajajaj, kámo, a pozor na to, a tohle to... A teď jsem si prcnul, kámo, jsi to slyšel, ale bylo to luxusní, úplně jsem se uvolnil, a teď kvůli tomu dám gol! Ale vůbec, Ruben Dias, to je největší borec. Kamaráde, Scott Carson tě totálně vychytal, a jo, tam je Carson. To jsou zkušenosti. Počkej, co děláš, holku? Počkej, to se mi vůbec nelíbí, kámo. Musí zajet a posunu si zpátky. Dávám plavající míč prostě, někam to zaplave. Ziyech! Cože, rychle uděj oslavičku! A zjídíme, víš kam jedeš? Zpátky na Moravu tě pošlu! Už abych tam byl, už se mi tady vůbec nechce bejt, vo. Ještě než odejdeš si, ale vezmu tvoje peníze, kámo, podívej se, jak to trefil. Teď už musíš říct, že tohle byla fakt krása, jako Ziyech, hochu, jak to tam zakroutil. Carson vůbec nevěděl, ten dědek, ten plesivý dědek bráně, hochu, to je pohodička. A tyhle peníze už se dám do kapsy, jsou moje už prakticky. Kamaráde, sice tohle se ti fakt povedlo, ale počkej si, já tě ještě vyrovnám a pak to otočím. Už jsem doufal, že to vzdáš. Opět a zas. Klasický pravidlo, takže rovnou to roztáčej, kámo, mě už to nebaví tady tohle z toho a... Snížte máčku, co ty na to? A tak tuhle tu dvojku se dám aspoň do kapsy, co kdybych náhodou fakt prohrál? Už jsem si tady pro tebe tu omáčku přichystal, hoši, podívejte se, jak to vypadá. Tak tohle je nejhnusnější věc, to vypadá jak, kámo, čerstvej bobeček, který jsem vydloubnul ze záchoda. Kámo, ty to ještě zhoršuješ. Jo? Načepuj tě, hele, jsem docela hodnej, dám ti takhle z půl lžičky, podívejte se, hoši, kámo, to je hnus, to je hnus. Dobrou chuť ti přeju. No, tak si nabídni, můžeš pořád zaplatit 2000, já vedu, takže já bych si vzal velmi rád, do plusu 2000. Mám si pro ně šáhnout? Nebo budeš na omáčku? Jdu si dát omáčku, kámo. Škoda, ale pojď, pojď, lžička. A co JB Nek? Nebo to je hnusný, vole. Ještě to nepálí, ale ještě to nepálí. Počkej si, ono to začne pálit za chviličku a pak uvidíš, to bude oheň. Au! To pálí, vole, to je úplně hrozný, kámo, to je úplně nechutný a ještě to pálí, vole. Ta omáčka je jaká schnilá, hoši, takže ideální a jdem rovnou hrát, vole, nebudeš se tady flákat vůbec. On zapí! Podvodník, hoši, napište do komentářů Jay Birds podvodník, jestli si myslíte, že tohle je podvod. Kdo mu dovolil to zapít? To já, je. Mě to ne, nezajímá hruza, vůbec. Hruza! Kámo, pálí mě celý ksicht, ty vole, bolí mě hlava, jdeme na to, kámo. Už tě jdu rozbít, teď jsem se rozohnil. Ale dívej, kámo, teď je tady Haaland a ten tě, kámo, totálně vymáchá. Jo! Já si to vezmu, kámo. OK, vezmeš si přímáček, dobře, tak pojď, no. A do třetice všeho dobrého to s Kevinem konečně proměním, ty vole. Ne, na klid, zrovna si jdu dát odběr na svůj další kanál Sako Plus, který byste taky měli odebírat. A dobré, trefou to do hlavy tam nějakýho týpka ve zdi. A kámo, mám ještě ružíček, takže se dívej, rozehraju to rychlo a dívej, nůžky. Pryč. Erling Haaland. Kámo, to si děláš srandu? Ano. Už zase, hochu, no to snad ne. Tentokrát ale neproměníš, mám tě načtenýho. Roztancuju se trošku na léně, abych tě rozhodil. A kámo, ano!
Ne, Abro! Počkej, co dělá? Proč to položil na zem, Ježiši Kriste, ten Muslera? Jak kdyby nepustil ten ovladáč. Výborně, já jsem to věděl, že dáš znova lobíček, já jsem to úplně věděl, to bylo jasný. A díky tomu jsem konečně vychytal penaltu, ale teď Osimhen, natáhni z dálky! Ne! Cože? Viktor Osimhen, 115. minuta! A kámo, já jsem dneska dal 3 naprosto neskutečný góly! Kámo, to střídání Edersona za Carsona se ti vůbec nevyplatilo, protože tohle byla rána! Ale Ederson by možná taky neměl, to byla neskutečná šibenice! Tím pádem, buď 2000 a nebo úkol, kámo. A já už mám fakt tenhle z té challenge dost, jako kámo, už nikdy v životě nepřijedu a nechat si napálit facku. Kámo... Nebo, bolí mě už krk z toho, kámo, já bych ti lisknu. A na, nech si to, zežer si to. Je konec tohle utkání, JB už nedokázal srovnat, vyhrál jsem 5-3, takže brutální přestřelka. A to znamená 24 tisíc pro mě. Já sám si nepamatuju, kolik jsem vlastně do toho banku vložil, ale beru si z něj 24 tisíc. A kámo, hnedka je můj den lepší, doufám, že i tvůj, JB, co si o tom myslíš, kolik jsi prodělal dneska? Kamaráde... Já nevím, já chci jít domů. No to klidně můžeš, ale chučí o tyhle peníze, který si do kapsy beru já. Ale aby ti to nebylo líto, tady máš aspoň 4000, kámo. Na cestu, hele, na benzín. Super. Aspoň něco, já si nechávám 20. Hoši, lajkujte, sdílejte, odebírejte a napište do komentářů, koho mám na tuhle challenge vyzvat zase příště.